Já jsem se jenom připojil k tomu na tu vítěznou vlnu a jsem rád, že to takhle dopadlo. Plášek mi to tam dobře nahrál a já jsem se zotočil a dá se říct, že naslepo a prostřelil jsem to tam. Bobež dobře slonil před bránou a propadlo to tam a jsem rád za to, že pomohlo mi to i v té další hře, že jsem dal toho góla a to pak bylo lepší. No. My pak už vůbec nehráli hokej a fakt vypadalo, že spíš nás někoho zranit, no. Naštěstí se nás nikdo nezranil a je to dobrý. Tak já myslím, že dneska to byl pro diváka dobrý hokej. Od začátku první třetina byla taková hodně z obran, že se moc nestřílo, moc šancí nebylo. Pak nám tam padly dva góly z přesilovek. Byli jsme jasně lepší, si myslím, ve druhé třetině, škoda toho gólu na konci poslední minutě, kdy jsme je dostali do zápasu, ale ve třetí třetině jsme dali góla na 3-1, ten zlomil si myslím celý zápas.